Jeď! Těsně před těmi skoukánky, moje to dobře. Ale bylo to dobře. Baroutem! Tady hezky, tam na ty liže, jsi poprvé nebo jsi jezdili? Já jsem tady na tomhle vlaku dvakrát. Já nevím, když jsem byl na tom, na těch právě. Jo, já jsem zrovna na to koukal. Tady jeden z do příštího okamžiku. Musel jsem doma, ale zase jedu z vody. Já fakt nejedu. Normálně najedeš na vodě. No a já jsem byl zrovna na Kypru, když jsem byl zapát. Dobře, půl, zavit na patách. Já v případě, že tam ani nic nedělám. Já si dělám tady, že to má pokud nejde na hlavu, když do vody. Zadek je na patách, jakmile ty nohy dáš. A dojel asi daleko, ale. Ano, už to je lepší. Vydáš se na toho velkýho místku.